přivítal na vernisáži výstavy pod starým šítkům, kterou připravila skautská nadace Jaroslava Foglara k 80. výročí vzniku toho seriálu. A rád bych tady zvlášť uvítal muže, který zůstal vzadu, což je vlastně jediný z těch, kteří zažili rychlé šípy v té původní podobě, a to je Marko Čermář. V září budeme se vlastně pokoušet udržet ducha ducha Jaroslava Foglara, jeho díla v bytě Jaroslava Foglara, a budeme tam provozovat rezidenci, do které budeme společně s Českým literárním centrem zvát na měsíční pobyty mladé umělce, spisovatele, kreslíře, překladatele, kteří se zabývají dětskou literaturou. 3. září vyjde první kniha z nové foglarovské edice, kterou připravujeme společně s nakladatelstvím Albatros. A budeme se těšit, že to vlastně bude nový pohled na prověřenou dobrým vedle kostela svatého Jakuba, který by mohl být jednou z inspirací pro to dílo. Hodně zdravý. Oslovili jsme autory různého věku, různého stylu, různého žánru a zaměření. Ty výstavné komiksy, některé jsou velmi pěkné, některé jsou trochu extravagantnější, ale všichni autory spojuje přímá láska k rychlým šípům, tak věřím, že z té knížky to poznal. My jsme velmi rádi, že se vlastně podařilo těch příběhových šípů dostat ty klíčové hodnoty, které Jaroslav Foglar do svého díla dal. Ať to bylo přátelství, ať to byl důraz na mravní hodnoty, ať to byl důraz na aktivní život, na dobrodružství. Protože to jsou hodnoty, které z toho komiksu udělali něco nadčasového. A věříme, že ho budou lidi číst další 10 let. Si přemýšlel, čím si připíjí, protože když se kniha, když jsme pokřtili vlastně na veletrhu Svět knihy, ale bez pití, tak jsme si přemýšleli čím. Jest třeba by asi nebyl šampaňským nadšený. Takže jsme připravili bezinkové, nealkoholické šampaňské, vyrobené ručně z přírodních zdrojů. Děkuju Rychlonožkovi, že by pomohl natrhat bezové květy. Doufám, že vám potom nebude špatně, neměl by to být ten čaj bratrstva očičích prací, na které by pozvali rychle. Zvětšení objekty.